Staré sedačky z hlediště mizí a odstraňuje se obložení stěn. V kině Vesmír začala rekonstrukce za skoro 98 milionů korun, která ho v následujícím roce promění v moderní kulturní místo. Vyklízení vystřídají ještě tento týden bourací práce. Tento týden bychom měli začít už opravdu bourat, protože oni se budou dělat nové patky, které vlastně budou tvořit nosnou konstrukci pro to nové hlediště. Takže to bude teďka to gro vlastně toho vnitřku, co se bude dělat. Teďka opravdu je problém s materiálama, je problém s dodavatelema. Tak máme v plánu podle harmonogramu udělat do zimy komplet střechu. Kino vlastně má ročník narození nebo datum narození rok 1928, to znamená, že 7 let mu bude 100 let. A první takové větší rekonstrukce probíhaly v 70. letech, tak jsme se rozhodli vlastně už před lety, že uděláme rekonstrukci této krásné historické budovy. S tím ovšem, že jsme hledali nebo čekali na vhodnou příležitost, kdy na to budeme mít také peníze. Po rekonstrukci čeká návštěvníky kina velká změna, a to hned po vstupu dovnitř. Za mými zády, v místě, kde dnes byla šatna, bude občerstvení se dvěma výdejními místy. Sjednotí se schodiště, které je zde, zanikne. Využijeme pro přístup do druhého patra schodiště, které dnes slouží pouze jako únikové. A co je hodně podstatné, tak do objektu bude doplněn výtah. To znamená, že celý objekt bude bezbariérově přístupný. A zásadně se promění také hlediště. V kině vzniknou dva sály s pohodlnými širšími sedačkami i s držáky na nápoje. Do historického stropu sálu se ale zasahovat nebude. Zmizí stávající rozdělení na přízemí a balkón. Ten sál se propojí do jedné elevace. Ta elevace se navýší, takže by mělo být líp vidět přes hlavy diváků, kteří sedí před vámi. Lepší bude akustika a ozvučení. Kapacita velkého sálu bude 256 míst. Malý sál pro 39 diváků, který vznikne v prvním patře, nabídne dokonce prostorový 3D zvuk Atmos. Ve velkém sále bude to nejkvalitnější Dolby, které v tuhle chvíli je možné tam nainstalovat, ale ten systém Atmos vyžaduje dvě řady reproduktorů na stropě, které prostě na ten historický podhled nelze žádným způsobem umístit, aniž bychom ho poškodili. Na nové moderní kino se obyvatelé Trutnova mohou těšit příští léto. Filmy se zatím budou promítat na základní škole Mládežnická. Informace k programu najdete na webu nebo Facebooku UFA.